nějak 100 RDčka oči. Tam je to nějakých 150-200 metrů od té červené zóny, jo, tak bacha na to. Jasný, šéfe. Jsou po střechách. Nemluv, jo, já budu mluvit mezi nima. Když chcípnu, jak mluv, já nevím, kdo to mluvil. Čo, byl jsem vyhozen. Už jsme na místě? To je daleko, ne? Tafa bys nás vyhodil! No já ne. To mě to také vyhodilo. Tady bastard. Vyhodilo, no, někaž vás vystupit. Nás to vyhodilo, vole. Všichni? Takže jste tu rampu, jo, všichni. Ty vole, vladané. No? Co se mnou děláš? Já nic, ty jsi mě donutil vystoupit. Ale koukni na 004. Ne, nás psychicky deptáš. Máš dej tam termál, stůj, řidi. Jo, bacha. A 004 je tam za stromama, něco bacha. Svítí jako mina, nebo já nevím co to je. Koukně, já nevím jaký tam máš přiblížit. Mina by ti nesvítila u té. To je králík. Nevidím nic, nevidím. Tak je to králík, vole. Pro Zulu 1, Zulu 2, co se děje? Vždycí králík, jo. Zulu 1, řidič tady má nějaký komplikace. Vidím kontakt na 336. Dobrý, nestřílí. Na kolik? 336. Mařeno, řekni, že jo. Jedna pokračuje. Ty jsi do prdele, všichni. Rozumím konec. To je tvoje chyba, že jo? Po práci spíš. Tak jeď za něm. Pane veliteli. Ano. Kterýho jsem to chtěl? Já jsem to rodinu, pane veliteli. Neznáš, že mě podměry svého velícího důstojníka. Ne, pane, já to byl. Získá to na studiu. Tak to už byl mrtvý. Až přejedeme most, jo, tak pojedeme doleva. Co to je, vole, se dá most? Není to most. To je most? Ne, doleva, ne. Náš, máš nás hodit na LZ, ne? Alfa. Všechny, jo. Všechny? Tak jeď za něm, ale všichni chcípne. Tyve, ty vidíte. Na mě pozitivně, kurva. Přes lepší budoucností, ne? O, počkej jo, tady, vole. Jeď, jeď, ještě, jeď, ještě, jeď. Je zabijem, vole! Mluvit za ním, teda? Stůj. On je vysadí, pak pojedeme my, pojedeme tam oba, vole, na jednu. Ale vidíš toho na 321 zaměřil, má RPGčko. Nestřílej. Víš zárast? Nevím, máš laser ne, vole? Neukazuje mi to právě. Tabulátor nebo tečko. To vladanec už tam tomtem sami, ne? Tak si ho zaměř, vole. Bude jistější, budeš tady stát, vole, prostě. Že? Tak jdem, ne? Hute, jedeš nebo nejedeš? Já čekám, až ho nevysadí, já tam nepojdu, vole, do jednoho obydlí, vole, s dvouma tankama, vole. Pojď. A kurva, přes tu zeď. Praskají pružiny. Přesun na 20, pojďte. Ale mě asi zavrou dveře. Teď jim netáhne. To tam budou rýsovat, vole, tu zem, vole. Všichni, všichni, dvojka, s tím přesun se tak. To je škrta za mě, na ten. Pěchota vysázená, konec. Rozumím vzolu, na svý pozice, krojte okolí, konec. Jsou dva to samý. Počkej, psycho, a kdo je se ještě? Kubíček. Kubíček. Kubíček? Kubíček je kulovnat. Pane, jim to asi nejde, pane, mají sklopenou rampu, pane. Ale ne, je... Jedej, zámeno s laserem. Tak jo. Chlapí, počkáme ještě radši. Přesu, hoši, jdeme, za ten první bagaž za cestou. Jdeme, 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 error. Už jsem se ztratil. Jdeme, zase. Error. Blue error. Vladané, točíčko. Kopa, kde je na tom? Tady. Čekali jsme, než se to tam uklidní, než ten výbuch ten jde. A už jsme u Moska. Kde jste vy, příjem? Kde je Mozek? Tak to natáhni ještě před nás, západ. Za nama. Já se musím pět do týmu. Ok, západ. Psycho? Hele, psycho si taky chodí kam chce. Ne, já jsem jen kdo pravou. Aha. Tak jdeme na západ. Ne, hledáme Vladana, běžte.
Jo. Vladan! Pojď Kubičku. Kubiček, ne? Teďka pro Zulu. Říkali na západě, ale... Že je Zulu 2, přepínám. Jsou tady, já vidím. Říkali špatně. Dobrý, jsou všichni? Potvrzu Zulu 2, že? Všichni? Jo. Vidíš co, ještě jsme... Dvojka na jedničku, zpráva, příjem. Ano, Dvojko. Máme jít na tu pozici, příjem. Dvojko, zajistit. Zajistit si tady stabilní pozici, pak se prvujeme přesunovat. Co se jim mohlo třeba to zhruby, mě zajímalo. Myslím si, že to letělo přímo ze západu, to znamená v té linii té cesty, příjem. Protitanková střela. Dobrý, rozumím, aktuálně vidím to? Kontakty na 300. Přeběhni na 30, jo? Přes cestu, jasně. Přichal? Jdu. Běž. Si umřu, vole. Kubi ne, zadím. Počkej, zaběž. 0-6-0. OK, ječko pro pravo, vyrážte, jo? Sraz na ten AB, přepínám. Přichal. Přichal? Kubi ne, vezmi, jo? Přichal, poskol mi barák, ale opatrně. Dobrý, tak se vrať. Co teď něco přijede ze severu a tyhle profa nebude připravený. Psycho, radši se tam koukej, ty jedi tam. Jdu. Nikam nechoď, koukej, sever. Jo, sever. Tak to chvíle. Jsi tam koukej, tak to chvíle. Sakra, přiblížím, ale zase se to trhá. Taky mě palí. To bude hodně hajky, tak. No, v té předchozí misi jich s tyvala se nemohla dát víc než 44. Ale jenom zelených, víš co, tam ještě je civilist. Alfa 1 příjem, over. Alfa, váš stav. Jsme na výsadkové pozici a přesuneme se na bod AB 1, přepínám. Rozumím. Alfa na bodu AB 1, vaše bude severozápadní část. To je křižovatky, přepínám. Rozumím, severozápadní část, konec. Tak se mozek stojí. No nikde nic, na práci. Hečku pro bravo. Bravo na přímo, hečku, příjem. Bravo, no, jeho západní část je křižovatky bodu AB, jo? Přepínám. Rozumím, jeho západní část bodu AB. A máme baterky, jo, kluci. Tak jo. Profo? Jo? Tak to jde to zpátky za náma, nesvíte a nechce zpátky, jo? Jdu. Jo, zpátky za náma, Kubi ne, jdu. Jdeš. Pojď. Takže, jdu. Máme, jak je ta křižovatka, profo? AB, jaký je západní čas, že se dostane někde na ten bod AB. To tady to je dvora. Jo, tak nepůjde to lepší tady majit? Jo, tak to tam mají, mi to úplně jedno, ale pečka myslím, že Zulu, tady mám ty baráky, že? A nebo no, prostě tady mám, že jsme se vraceli, tak jasný. Zulu, zhruba na 200, z tvé pozice, kontakty, bacha, měli tam tady do tohoto dvora, jo, přes nějak tady. A vidím, jdu. Tak je, tak jdem. Pojď Kubičku. Je to za téma strmama, jak koukáš, opatrně. Teď aktuálně nalevo, nějakých 2-4-0. Koukám, že mě se to trhá, co tam dál. Dokáže bylo si zprava, no? Jo, po cestě. Čistý. Friendly před náma. Pojďte na mě oši. Čo tam je tma? Na naše, nebo za ně, druhou stranu. Čo tam může ta cesta, že? Jo. A jo, střih do prdele, tak my za to můžeme střih. Kam, běžte, double barák, na 300. Běž tam ty dveře. To si myslíš, že šutnu. Dobrý. Friendly zleva, friendly zleva, nestřílejte, friendly zleva, předmíškou, předmíškou. Don't shoot, American friend. Friendly, friendly. Dobrý. Ubíjáme, ubíjáme. Víš, ti nerozumí česky. Jsou to Amerikáni. Dobrý, kulomet, jo, levý rožek, bacha na to. Čekal do dvora. Jdu levou, jo?
toho slyší. Dolu snaž se držet tak 50 metrů za to pěchotu, ať na tom letově nepřijde ta raketa od někud, či přibírá. Dobrý. Nic. Čistý. Tady je to víc otevřený. Profa, zasek, jo? Dá to vytahuj. Rozumím. Psycho, stoj. Tomu barák, jo, Profa? Jo, opatrně, ale nějak z severozápadu chvíli. Jeho západně pod podem AB1 příjem. Tak jo, vezmi. Jo, počkej, rozumím, bravo. Chci, abyste zajistili tu cestu, jeho západně, co tam vede, čili pojď, jenom vizuál na cestu. Když je to tam OK a drželi tu křižovatku, než vás zatáhne a hlavně vzpínám. Rozumím, zajistit křižovatku a jeho západní cestu. Tak jo, jdeme. Profo? No. Musíme to vytáhnout, aby jsme byli schopni zajistit tady tuhle tu křižovatku. Takže na 320, jak kdyby ještě o jeden barák přes cestu. Jasně. A tam se lehkem pětí. Barákem, Profo? Jo, proběhni se, když už neuposlechy. Tak jo, kilometry je levou, jo, to znamená ten jeho, rozkazy. Jeho západ. A kontakt. Tam. Medik, kde je? Co, kde? Kdo vidíš? Kdo, co? Na to? Kontakty byly před náma, na 12. Do baráku? Ne, dál. Minimálně jeden a ten je dole. Na ten barák jít. Jasný. Kubina. Ječku, prosím, na tam ten barák. Jo, přijem. OK. Ale bacha na pravo, jo. Křižovat do bodu AB. Na pravo i na levo. Zlo vyráží. Kud? Já tu si tam. Levo, ti koukám. Jdeme. Jdu. A běhaj tam, Kubine. Jo, vidím. Ty vole, běží naproti mě. Ty nebacha, tam nechci. Ahoj. Koukám, že taky neviděj. Jo, západ, na silnici byl, jo, zaběh. Na 240. Jasný. Kubine, pojď pokryt tady tu ulici. OK. Tady ten pravý, z pravou stranu. Já jdu za tebou, Profo. Jo. Profo, nevytáhuj to moc, jo? Jasně. Psycho, zkontroluj ten barák. A pak se vrať. Už to přežiju. Když to přežiješ. Jo, zase dělo tam čumí. Kontakt, pozor. Pošli mu, Kupine. Leží lidi. Tam je drak. Dole. Nevím, jestli ho pomrtuji, střelím ještě. Dál RPGčku na hlavě. Na hlavě? Psycho, žiješ? Píčo. Jo, klikám brak. Jdu. Ty se chtěl dostat do tady tohoto dvora, ale nevíme co tam. Všichni držíme pozice, chodí nějak z 300. Všichni v pořádku, přijem. Rozumím, jenom puštěj tady ten barák, kterou jsme, jo? Přijem. Rozumím. Jo, stabilní 13 FPS. Ale ne, počkej, to byla ty, ale tenkrát ještě Fallujah na A2, ty vole, jsem měl 7 FPS. Ale vidíš to světlo. Ale to jsem měl ještě starý stroj. Ještě Psycho nebyl na světě. Ačku pro Alfu, přepínám. Alfa přijde, over. Že?
Jak to vypadá? Severní strana, máte zajištěný pozice nebo furt jste pod nějakým nástřelem? Negativní, my tu máme zajištěný tady tu křižovatku, barák je údajně vyčistěný ten první, takže to vypadá dobře, vzpínám. Rozumím, dík, bravo. Vzpínám. Bravo na pozici, jižně od té křižovatky, dva baráky dole, máme tady nějaké kontakty, co na nás vybíhají. Tady tím barákem dá se projít. Zaříkám, chceš jít. Rozumím, takže musím držet pozice. Sám nevím. Dostat to pod kontrolu, dokud to nezastávám pod kontrolu, tak se nikam nehnem, přepínám. Když chtějí jít tam, tak je to píčovina, to není nic. On vede tam, rozumíte, že tady Kubin kouká, tak vyběhneš tam vpravo vzadu. Kubine, zůstaň tady a psycho, ty pojď se mnou. Čekám. Je tam. Psycho, dostaň ho. Máš ho? Čo, vole? On nemá náboje. On taky předí. Žiješ, profo? Profo, jsme na tom? Pohoda, žije. Jsi měl strach, co? V pořádku, jsou tady někde kolem nás, ale nic vážného, příjem. Rozumím, držte pozice, příjem. Rozumím. A nebo víš co, psycho, pokryj tu levou stranu. Takže jo, když si tak se díváš. A proč mě nemohlo rychle zabít? Já jsem do něj narval 3 rány, on to přežil a pak jsem neměl munici. Já už jsem vyplýtval nějakou munici, už jsem střílel předtím a přebyl. Víš, rozhodl, slyšíš mě? Zuhu, přijím. Proto musíš zuhu, vždycky přebíhat. Zuhu, to prostředek si životky, jo? Rozumím. Aby si měl vždy k dispozici tolik nábojů, kolik je potřeba na zabití jednoho nepřítele. OK, mečko pro alfa a bravo, status, vzpínám. Čo, tady je dobrá ulice, ty vole? Bravo, zelená. Alfa 1 pro actual break. Jo, poč. Nacházíme se na té červené linii, každopádně teďka ze severu byly nějaký kontakty zevnitř těch budov. Poslal jsem tam bílej to trochu pročistit, takže ještě to dočišťuju, tak minutka na další status, vzpínám. Rozumím. Pak když jsou přesně ještě ztráty nebo něco takového. Konec. Chápu, chápu. No, já vlastně tady to vidím, no, tady to Alfa 1 rozumí, Alfa je zelená, konec. Jsi, kdyby nějaký tank sem přijel. Ale já jsem to vezmu přímo na to jejich hlavní sítlo, nebo se s tím asi rád. Jsem připravený, vole. Ale já neříkám cizí, říkám náš. Jako podpora, rozumíš? Něco vidíte, nebo máte nějaký kontakt na blízko. Hele, ty kryj radši tam ty dva, jak jsi zabil. Aby nepřišel třetí. Profo, stáhni se zpátky. Bravo, bravo, tady Alfa, seš tam, přepínám. Mamba. Rozumím. Ej, psycho. Zbraň má 4 části. Vyjmenujeme si všechny 3. Je to pažba a hlaveň. Jo, jo, to jsem slyšel, to je dobrý. Profo, za nama. Za tebou. Tady nevidím, netrpělivá stará ženská. Kapček. Jo. Děkuji, nebudem nic vymýšlet. Podél cesty přímo na velitelství, my držíme tady tu levou stranu. Jo, Alfa bude držet tu pravou stranu. Tady tou hlavní cestou? Ano. Tady se dalo taky, tady jsme to měli pokryty. Dobrý. OK, hlavní cestou. Takže takhle bravo, před nás. Nebudu očekávat. Před nás, jo? Bravo, před nás, psycho, běž. Jsme všichni bravo, ne? No, tak bravo, tady. Za před nás. Jo, takhle. Uděláme to takhle, proto. Vypujete tu barák, my zůstaneme venku. My půjdeme první, zaparkujeme barák a my zůstanete venku, jo? Ečko pro zvolu. Dobrý. Příjem. Sice nevím, jestli co udělám, co je. Zulu, plán postupu z bodu AB, no. Budeme vyrážet na hlavní sídlo povstalců. Pěchu tady před vama po levé a pravé straně, vy se držte kousek za něma a psycho, de facto hodně dojíždějte a buďte s nima kousek, přepínám. To prondí a pak zpátky na cestu, jo? Aha, dobrý, takže OK. OK, jde mi s tebou. Hmm? Ne,
nehlídám cizí. Jo, tady prof. Tady jsem. Jsem neříkal, tady, tady jdu po schodech, nahoru. Ne, psycho dole, kupí nahoru po schodech. Jdu. Profa čeká venku. Ne, počkej, konej na hečku, dívám místo, můžeš jít. Čistý? A pak to hečku pro bravo, slyšíš mě? Ok. Bravo, slyší, příjem. Bravo, jo, koordinuj vizuálně ten postup s alfou, ať jdete zároveň. Jasný, přichopil jsem. Tak, psycho, pojď sem, ty máš vize z PSek. Ojej. Prava? Prava, prava. Psycho. No. Koukni se do města, jestli tam něco vidíš na západ. Hoši, nehlo jste po těch barách. Ty máš vize z PSek. Pojď, krepsi. Jestli tam nic není, tak se vrát. Nic není. Tak se vrát. Dobrý, postupem, jo? Tak to tak nějak jsou alfa, jděte zároveň. Ještě. Dobrý, pokračujeme, jo, přes mířidla. Jasně, psycho. Bravo. Běžte vy, bravo. Běž, běž. Oni nepůjdou, to jsem se zbláznil. A do křížáky, jo? Křížáky. Ty jsi do baráku? Dobrý, tady ten druhý, tady je dvůr, tam jít nechceme. Ok, zpátky. Tak zpátky. Okno, bak. Mám tam už něco na spát? Nic nesypej, jdej 12 hodinu, kolik lidí doleva. Co jsme taky mohli jít tou vedlejší ulici. Psycho, kde seš? Předu, černá, běžte. Předu, běž. Psycho, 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 tam pak granát nebo kde tam ten první nelevo, do toho baráku, jo? Tady do tohle? Ne, do toho baráku, to je jak je lampa. To mohli si jdeme. Pravo borec, jo, to jsme sundali a pojď se tu tam hodí granát nebo něco. My to pak jdem čistit, tak je tam kouš, red... Rozulu, teď je klidně dotální, budou tady mít popravit si otevřený prostranství, tak já to podpoříš. Prvá otevřená. Já jsem pojď. Na termálu to vypadá čist. Dobrý. Zpátky na ulici. Jdu. Pokračujeme před místo. Dobrý. Dostal od snipera, ty vole, tenhle byl pěkně, ty vole, filmový zážitek. Běž, psycho. Střílí sniper na ulici. Dá. Já jsem proběh, ale... No protože mi tam moc nechce. Já to dostal. To bylo zpravo film, ale... Na 40 někde, jak kdyby odstřelil. Vzoru ještě to potání nějaká nahodila střelba ze předu. Jedna rána, jeden do dvora. Náš dole. A tady ty baráky. Natáhni to ještě první tu předu. Tady ty napravo. Bravo na HQ, směr 280 západ, bude tam viděna nějaká technika, příjem. Dobro. Tady se ty vole, já nemám špunty. Blbý no. Na ulici moc nechoďte, je tam sniper. Psycho tam šel. Já nešel, to jenom. Ne, dobrý. No, ani nemůžem bylo, tam je blokátor. No tady to je, víš co, na Pikachu, že jsme šli tou hlavní cestou. Pičo! Ty vole, co je, krejte se. Tady je stejně barikáda. Takže to musíme stejně odejít. Psycho, žiješ? Jo, jo. Kubine, žiješ? Jo, jo. Tak je to dobrý. Kolane, kolane máš tady baráku.
A tady je stejně barikáda, to neprontujeme. Máš tam někde vladaná? Jo, za mnou, úplně. Tady je Konan. Tady. Vladané? Tam má stejně neprondem, tam je barikáda. Tady je barikáda. Alfa, aktuál pro HQ, jsme ranění, dolečujeme se předmínám. Bravo, bílá, evitání. Jsem si toho vědom, se dolečíte, ozví se, jo? Přepínám. Jeden, pokoj ten jich, jo, bacha. Vlada ne? Bravo, ne, no. Zás dostat pod kontrolu tady tu, ten zátaraz, jo? Okolí toho zátarazu dostat pod kontrolu. Dobrý. Tak jo, Proko, natlač na ten zátaraz, jo? Dám pokrém tu levou. Pečku pro zhruhu, přepínám. Staň na ten zátaraz. Zhruhu přijel. Dobře, zkusíme no, dostat pod kontrolu okolí tady toho zátarazu, takže dle libosti opatrně se pohybujte tady okolo toho zátarazu, přepínám. Rozumím. Tyhle, tak nevím, koho poslouchat, jestli mě, nebo tady někoho jinýho. To není náš psycho, jo? No to kurva ne, od kdy naši chodí takovýhle nábytek, vole. Tam je auto, ne? Bravo naši zota. Dobrý, Propo, ty chytí ten zátaraz, Konan, kulomet, tady na jich, aby čuměl. Myslím, že zátaraz nevím, jak máme dělat. Nic, brání dá teraz. Brání dá teraz. Nemáme to mi dobít. Ne, oni se léčí alfa, tam je sračka. Profo, jeden bude čumět na sever, ale jo. Psycho, kontakt. Kuby ne, ty vole, střílej pořádně. No, ty. Nehádej se sebou. Alfa, tu a pro ječku zpráva, over. Je tam, je tam, je tam. Alfa, přepínám. Alfa je zpátky, no, pokračovat s jednou ztrátou, můžeme pokračovat dál. Máme jít zase po té cestě nebo máme v té zástavbě to chtít a jít směr závod Čepina? Negativní. Podáme tady zátarasy, takže budeme hledat cestu aktuálně. Pokračujte dál na západ, na hlavní cestu a pokusíme se dostat pod kontrolu to okolí tady toho zátarasu. Čepina. Roger, konec. Musím se jít zvečerat. Další, další. Proč cílej, nechaj se. Ty ona. Alfa, příjem. Ano, příklad, pojď. Alfa, tady ten zátaraz, co máme na té hlavní cestě. Obejdi jeho zprávu přes ten areál, co tam je a pokračujeme furt tady po té hlavní silnici, jo? Podelní, přepínám. Rozumím, obcházíme zátaraz zprava a poté zpátky no, na hlavní, přepínám. Jo, jde. Ečky, pro zolu, přepínám. Já jsem tady už, jo? Tak se dostám pak na nádvoře. Zlu, přijem. Zlu, vyčkej, až to ty drysla projdou a pak buď zleva nebo zprava proraž zeď a dostaň se zase na tu hlavní silnici, přepínám. Jsem podlezl barák? Pěš do toho chlíva. Zlu, rozmišlím. Dobrý, klám, přitaj na to, co zprava. Hej, psycho. Ten barák. Kdej, tenhle? Tady jo, chytni se. Jo, tam ten. Kolem ještě jde. Kde? Break, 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 pro všechny kontakty na
sever 50 metrů přes kupevo. Zleva, zleva, zleva. Tam někde. Na severu, pre kontakty, hoši, všichni. Ty vole, klikám prázdný zásobník, Kubí, nestřílej. Co padáš na zemi? Jsou za silnicí v tom objektu, jo, to ještě, že se netrefil ten mužík, ty vole, s tím. A to je zase krátký. A pro fajnou breble a nadává. Tady. Kurva, budu řekat nikdo. Zase ta posraná chyba, vole. Jak tím městem půjdem, vole? Kdyby nezatím to tam pokryl, byly tam minimálně dva. OK, OK. Mapček, když půjdeme tady, tak tam dojdeme. Je tam nahoře? Nahoře někdo byl. Psycho? Zavři mapu, zavři Facebook. No. Jsme tady, jo? Tak půjdeme tady, tak. Můžeš? No, můžu. Jsme tady. Půjdeme sem a dostaneme se sem, ano? Půjdeme zpátky na cestu, jo? No však ano, však to jdeme zpátky na cestu. Tak pojďte. Tady, sem chci jít. Tak jo, běž, Kubi, nezavím. HQ pro Alfu, pro Bravu, táhnem to dopředu, až na tu další křižovatku. Zajistíme ty budovy okolo ní, konec. Pořád ještě jdu, a za křižovatku zajistit. Kde je to před náma? To mrtvý kozy? Před náma je, co, jaká koza? Mrtvý kozy? A to jenom vidím mrtvý kozo mrtvý. Mrtvoli. Jsi záda? Jaký je plán? Ečku pro Zulu, udělej si díru a dojeď nás. Konec. Tady to může projet. Dobre. Okrej, drž roh a krej. Ale je tam zkušený, tak asi najde cestu. Dobře, hej, ten tu blokádu. Dobrý. Rufa, natlačíme to na další křižovatku, jo? Běžte. Jdu. Pojďte, tak ještě cestu. Jo. Psychodem. Jdu. Střel byl. A do baráku, jo? Jo, do baráku. Pojďme, rychle, rychle. Rychle. Pičo, to je debilný. Prondit a dvorem a zase do baráku. Do baráku. To je to, co lidi zabijí, ten posraný strach, to z toho, že posraný umřeš. Čipy. Jaký srap? Cože jsi přišel o kůky? Psycho, koukni tu křižovatku tam na sever. Ty vole, ne, ten je mrtvý. Pičo, radši jsem nejnarval všechno, co jsem měl. No dobrý, zetučko. Pičo, vole, zakrán se tam prdel. Na rohu palácové zdi. To ti jde mi pivo. Kubineš, jo, dobrý. Jo. Ale jo. Postup pozdí, ať můžu jít za tebou, ať je před mostou. S vámi? Tak. Dobrý, chytí ten pot, tady ten stíl. Dobrý, oni jsou. Jo. Jo, vlevo pozice. Taky na cestě, tak jo. Držte pozice. Stávej, jo. Ale poná. Nestávám. Dostaj. Je minus. Psycho? Dobrý, no. Tam na tom balkóně. Kde? Před tebou. Jope. Ano. Máš medika? Ale nevím, ano. Jestli mrtvej nebo ne. A máš 6 lidí, jo? Oskol. Tak už jo. Ano, jsme... Hirosi? Mám poslední granát, jo. Zařaď se k Jomplovi, jo? Letně střílim.
Že teď je to otevřený tady. Dobrý, takže Bebe, co jsi zač? Nik. Tak to máš hofu. Dobrý, tak jsi dvojka a kuchle trojka zavírá. To ze Rusko je dole, jo? Jsi znovu černé, jo? Ale... Jo, je mrtvý, dostal 30 ran. Dobré. Pánové, jak to vypadá vlevo, vpravo? Vlevo čistý? Vpravo no, zeduško a vlevo nevíme. Pravá čistá, prej. Dobrý. Pravo je borec, ty vole, ze zbraní, jo, pačr. Čo, kde? Tak ho sejmi. Ježiši. Stojí celou dobu do auta, vole. Kontakty na levo. Ticho, bacháš na kontakty na levo. Ještě dostanu to pod kontrolu. To. Dobře. Ne, tam je něco vlevo. Pravá auta. Že máte kurva toho borce? Už jde dole, stávali to auta celou dobu. Když stříleli napravo, vlado, ne? Ne, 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 ne. Dobrý, hele, Zdeny. Kubě, no? Jsem něco viděl. Přeběhni tamhle na ten rohu. Kubě, nevytáhni to na ten jeep. Pokud je zase ten sever, jo? Okej. Okay. Tady ten kousek, jo. Okák, bačet, krytadu. Ať udělá ve místo. Okej, okay, pánové. Taky, že? Asi půjdeme oba dva ty, obě dvě ty družstva do toho areálu. Ať to vypadá solidně, jak tam nejde jenom se z lidí. Dobrý, Joši. Čekám stýk a za mnou jdeme double. Dobrý, my to tady zatím ještě nejde. Bacha, třeba zleva. Zleva. Ječku pro Zulu, dostaň se tady na tu křižovatku, podpoříš ty družstva, máme nějakou navodilou střelbu z toho jídlu. Někde z roku, ale nevidím. To rozumí. Co máš za raketu? Kontrolo. Jo. Dobrý. Vladané, tak na pravou stranu, na sever vyražte. Co máš za raketu? Zároveň s Alfou. AT. Takže máme jít za ním, protože ten pánka. Jdeš po pravé straně silnice. Co jsi říkal? Dobrý. Rocho, pust tu cestu, jdeme sever. A. Pravá strana silnice, běžte. Sever, jaká silnice? Pravá strana silnice, jak je mozek, běžte. Pěš. Bacha v zádech, kontakt. Alfa 1, jestli to bylo pro mě, tak jsem neslyšel, over. A to je odpověď AT, ty vole, ale jako týp, líbí se. Alfa, budete spolupovat spolu s Bravem, tady tím chodem, co je na tom severu, dovnitř. Nebo? Co když jsme měli ten... HP, tuším. A. Já vím, ale kdyby tady byla druhá, tak máš, můžeš proti baráku. Bravo, bravo. To je dvě glasnů, dej to, ne? A hit, to je tady nic. Ne, nejsi to bez Big Blast, nevím. Co? Ty to není ta bez Big Blast. Že tam mám člověka, tak to nestřílí. Já mu ti nerozumím. Že to není ta AT4, která... Bravo, bacha, jo, v areálu, ty asi už náš člověk, jo? Dobrý. Protože ho to teleporto přes zeď, takže bacha. OK. Možná je mrtvej, možná ne. Nemám spojení, takže na sever. Jinak vladané. No? Budete vcházet do areálu, všechno na pravé straně, ve směru západ je vaše, jo. Všechno dobrý, na levej. Po. Tak to zkus proběhnout ten vchod a zůstat se kdyby na pravou se u toho vchodu. Teďko pro Zulu, přepínám. Pojďte, jdeme. Psycho. Zulu, budeme tady na té ulici na severu vstupovat do toho areálu, kde beší, takže a psycho, ty najďte nějak semka, ať jste trošku bude, bude tady žádná pěchota okolo vás nebude teďka, přepínám. Zastupovat ten vchod a na 340. Já vím, já jsem tam chtěl i takhle, ale tam jsou naše. Už tam jsou naše, no dobrý, tak double 330, jo, napravo. Napravo běžte. Pojď si klane, stick double, jdem. Kontakt, jo. Jdu, pozor, to je. Je tam bacha. Na kej kudy míři. Dobré, raně dál dole. Jo, je mrtvý chudák. Podívej se, jestli je mrtvý. Ty budete, budete dobře, zatím ten velek, jo? Alfa, bravo, pokryjte nás, my ranění, jo? Bravo, kryje. Je mrtvý, jompe.
Co jsem stalo, teleportovalo ho to? Be... Dobrý. Náš medic je vlevo, máte pokusit, nestřelte ho. Jo, ale řekne, kde se nachází, on je někdo tady u té heliny, bych řekl. Čo je? Bacha, vidíš tam? Zdenku, mám věc nahoru? Kubina? Nebo si to? Jo, tam jdem nahoru, jo. Co? Roger, Roger, pozor, máme medika na jihovýchodě. Nebo na jakáž... Ne, psycho, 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 pojď. Vyměňte se. Psycho nakoukni jenom po schodech, jenom nakoukni, jestli tam je něco nahoře a pak se vrať. Mhm, tak jsem mu poslal na smrt. Pojď za mnou a podívej se, jestli jsi v pořádku. To je v prdeli. Ale je tam mocha, takže... Ale víme, že tam je na hradbě. Jo? Můžu zkusit? Já jsem se jenom zavázal. Tak by tam hodil granát, ale já zase tyhle přehodím. Zkus, ale opatrně. Víme, že tam je, to stala psycha. Třeba dostane i Kubina. On je na hradbě, ale dostal psycha. Vidíš, že tohle dostane... Dobrý. Jo, s váma, s váma. A nějaký slabý, já to nepřehodí, že se... Já nevím, asi slabý. Jo, jdu. Dobrý, jo, tak Kubin to dostal taky. Jo, oba dva tam nechodí. Tam nechodí, to je, nevím. Co. Pojďte se stáhnout tady za náma dolů, musíme pokračovat dál, protože má tady po třetím čepinám. Tyjo, kolik je těch mrtvolů? Rozumím, každopádně máme rozkaz tlačit to dál dopředu a potřebuju vás... Nějaký nadrženec, ty vole, vnitř. Tebou MP? Dobrý, běžte přede mě doleva. Profo, co kraješ byli za ty zuby? Hej, no a jenom koukám, že kolik jich tady leží, víš co? Ale tak, čisto. Nezvládli to psychicky. Ale on to zvládal, ty vole, Vladan. Nebo čistá. On to přežil. Pane, tlačte to, jo. Vy nemůžete tady domešit ty ješi, ješi toho mágovce. Jsi dostal. No? Kolik máš, sám? Jsem sám. Dobrý, jen si konana, jo, já si vezmu ročce. Jasný, je někdo vevnitř? Kdybych tam hodil granát. Granát. Je tam. Je dole. Bravo, scházíme do mešity bez granátu, jo? Přijem. Alfa, rozumím, přesně to jsem vám chtěl říct, trochu se krojte s těma granátu, mám tady dál na hlavu, konec. Jdu hlavním vchodem. Bez randa. Dobrý, čisto, zatím. Počkej na mě. Kaj schody. Schody kaj, tak. To jo. Bravo, co mi to prolezlo?
Alfa, zajistíte celý areál tady v té mešitě, jo? Bravo si vezme vnitřek. Rozumím, Alfa ven je konec. Tady prava čistá. Alfa, kde seš? Tady uvnitř. Dobrý, jdeme dál, oši. Mešita je naše, jo? Tady ven jsem nešel, to nevím, co tam je. Jakože... Ještě já jsem vládal ven, no. Po stranách. Dobrý. Ošek. Tak jo, profo? Jo? Vem ten balkón, vole, obvodový a stůj. No to je balkón. Tak jo, konec, to je to. Jo, pak to tady zajistíte, tak za Arby, jo, jde vrát. Hm. Proč poběhem ještě tady tu levou stranu? Levou? Tak, že bude tady zprava. Okej, jdu za tebou. Jo, hlídej ty hlavní dveře, já hlídám tady tu díru, jo? Ale nic. Ečku na Zulu přepínám. Na Zulu příjem. Zám si, že taky bude... Zulu předpokládám, že to objíždíš celý ze severu, je tak, přepínám. Nějak se pokouším. Rozumím, takže když ti to jde, oběď to a přijeď k tomu druhému vchodu, co je ze západní strany do mešity. Přepínám. Zulu, rozumím. Profane, zapomeň střechu, jo, tam ještě ty. Už jsem tam. Jakoby se stalo. Dobrý, můžeš vylézt. Zatím jsem to neschytl. Tak my už jsme koukali to střechu. Z hradby. Ano. Jo, tak. Věděl jsem, že tam pobíhají, ale to jdeme pryč radši. Střecha čistá, opakují střecha čistá, příjem. Tady zlu jsme na tom západě. Rozumím, ještě se mrkni, ten obvodové zdi toho chrámu, jo, příjem. No to nic, rozumím. My jsme byli mrtví. Rozumím, vyčkejte na... Zdi jsou čistý konové, koukal jsem. Rozumím, vyčkejte na pivu. No tak tamhle ty... Tam byli, tam. Ale si tady máte něco vidět. Jak říkám, už by bylo po nás. To byl za mnou? Ty vole, je tam kontakt. Ano, a ten byl mrtvej. Ne, tam probíhal. Tak ten jsem neviděl. Ta střelba, no tak ty záblesky zbraně nebyly od mrtvole. Prostě tě, když až já jsem viděl záblesky, tak už jsem byl dole. Profo, stav, přijem. Dobrý, akorát jednotky v okolí, přátelský hradby čistý, přijel. Rozumím, sled dolů, jo, dostaneš na tu západní stranu, přijem. Rozumím, vracíme se, konáme, pojď. Vracíme se, profa, nebo? Konáme. Pravo na ičku, vnitřek čistý, přijem. Rozumím, takže poté tady dolů, to je bráně. Tady zvu, kolí vypadá čistě. Pozor, Ší, řekl jsem, kde u západa zrovna vyběhl kontakt. Dobře, já jsem ho viděl. Pane? No? Jak jste řešili tady ty balkóny? Zrovna jsme se na to podívali. Je tam borec tady, na druhé straně asi taky. No vyjdu tam. Za pytle jsme neviděli. Míří zrovna, já jsem vykoukal, hned to tam pral, takže musí být buď rychleji nebo s bohem. Nebo tam je mě granáty. Granát. Neser se s tím, vole. A já jsem teďka hodil z prdele smoke, jako, ještě ho tam hodím a nešlo mi to, takže musíš, tam z vrchu ho hodíš teďka asi už. No ale zase ty vole přehodím, ne? No
ty vole, to je daleko. Dobrý, Alfo jo? No nic, to jsem přehodil. Kamže, přeslechl jsem. Za tím Zulem. Za Zulem, jo? Nevím. Jo, je tam. Já už nemám granáty. Já už nemám granát, Kona, nemáš granát? Jistě. Tak jestli máš, tak mu tam hoď, jde jak kdyby na konci těch pitlů. Lidu, běžte, on... Cirka 3 metry, tak dál. Nebo počkat, až bude přebíjet. Já nevím, takhle jsem to právě přehodil, víš co? Běž, běž za něma, právě to. Amo, sejmu nebo co, profo? Ale ne, my si poradil. Musím od zdola. Pojď dolů, profo. Hodili až do prdele, nebo krásným granátem. Musíš jenom se vypočítat, kdy půjde přebíhat, víš co, pak dostaneš. Kdo dostal? Jo, je mrtvej. Tak odcházíme odsaď, jo? Jo. Dobre. Já jdem počet východ. Jde v západ. Pravo na pravou stranu. Tak jo, profo na pravo. Teď se ukáže, jak vyčistili ten. My se splněno. Hej, jest to je naše.